Dobrý den, Praha 9 Klánovice, kde bych vám rád nabídl tento třípodlažní dům z roku 1972, který stojí na tomto krásném pozemku skoro 1500 metrů čtverečních, 50 metrů od Klánovického lesa. Máte-li zájem o prohlídku tohoto domu, volejte mi, jmenuji se František Babčický, Remax Alfa. Remax Alfa, kvalitní realitní kancelář v Praze u Hříněvsi.